Kusky fusky, já jsem Patrik 58 a tohle bude můj dnešní random vlog. Je to vlastně o tom, že jsme šli s kámošema a na zbytek se podívejte. Se. Jo, tak před chvílí jsem vyšel ze školy, teď jsem končil. Ale ty buď ticho, jako, mám tady Dana. Já se tady hádám s holkou, vole. Já jsem úplně klamný. Páčiš, no jo, má dvakrát víc odběratel než já, no. Ale to bych, ty natačíš jak dlouho? Půl roku? No, já natačím už 2 roky. No, tak to jo. A mám tady Potnyho. Potny. Tady, to je důležitá článka toho vlogu, protože můžete vidět, to je Potny. Jo, ale to je světlo. Cože? Rozbil jsem ten kry na světové škole. Jo, to je důležitý. Český. Rozbil ty. Jo, prostě tady to je krátký vlog, pokračuju. Už jsem natáčel doma, teďka pokračuju. Je to obraz z mý nový kamery. Dneska vyjde tak ten vlog, možná zítra vyjde video jakože... No, ten test nebo unboxing prostě a... Co se děješ? Ty děláš pičoviny. Já bych řekl, že to bylo kusí brát vážně, to bude dokonat, že bych ti říkal. To bude radši ta jedničku, kámo, tak to bude slavný. To je dokument. To bude dokument o Patriku 58. Jo, a povídá se tady o mě. Ne, já jsem ten slavný, je to moje kamera a půjde to na můj kanál. Jo, a povídá se tady o mě. To je jeho kamera. Jo, teď uvidíme, jako až dojdu na zastávku, jestli tam bude kámoška nebo ne, jestli jo, tak, jsi, tak to si mě taky zajebu jak pán. Zajebu. Ale říkat, že to s kámoškou zajebu jak pán, docela. To je nápad. Jo? Jo, to čo to za pohádě, to se tady natáhní. Hej, kámo. Viděli jste toho typka na obědě. Hej, kámo, já, to bude jen nejlepší přijde. Hej, můžu tohle říct, tohle je moje část vlogu, jo, bachá to, jo. Ček, jeden můj takový trochu jinečí spolužák, má takový jiný galaxie v hlavě. On vlastně značil zízlem, hodil trošku toho zízlo přes a on místo toho, aby to uklidil. A šel se pro další zízlo. Tak utek. Tak on utek a úplně. Very neviditelné. No jo, no. To si tady pošuci jsme všichni tři. Ne, my to zdraví. Jak se ještě přizná. No ní... Já mám zdravou nohu a to se počítá. Já mám zdravou hlavu a to jsem totálně blbej. Takže to nedává smysl. Jo, tak to jsme dva. To hoši, tohle je fakt blbost vlog. To nevadí, prostě můžu to nazvat, že testuju novou kameru. Jo, že test. Kde jsi? The fucking camera. No, já nevím, dojde na zastávku a jestli tam bude kámoška, tak prostě to. Kámoška. Tak si tak tam s ním taky natočím kousek a jinak prostě. A tam budu taky já. O, tak ty možná. Ale Potny ne. A já taky. No, ty už to nebudeš, ty taky půjdeš, umřete. Budu. Potny ten už je domů, ten jde natáčet, zasekaný Agar. No, no. Takže, počkej, uvidíme se na zastávce. Ale taky bych to dostal, že to bude divo, jako to prostě maličký. A že to takhle pochý a to pochý. Prej dám chce dělat kamarádku, ne, není tady, no. Já se s váma loučím, doufám, že se vám video líbilo. Já doufám, že se jsem líbil já se s vám určitě líbil. Vůbec netuším, jak se jmenuje na YouTube, já se nepamatuju. Dandon Ryšavý, já si toho nepamatuju. Jo, tady Potny, CZLP a já se s váma loučím, Patrik 58, čus.